Slyšíte mě všichni? Casey, jestli si pouštíš tuhle zprávu, znamená to, že se něco stalo. Já nejsem já. Paráda. Casey. Jedem, dýme. Extrémně nebezpečná. Pomoc! Pro sebe. Co se asi může stát? Můj zadek. I okolí. Ty jsi super špionka. Tajný život Casey. Proč jsi se rozhodla zlikvidovat tuhle nebohou rodinu? Poprvé 2. prosince ráno na Déčku.